Čau lidi, vítejte u mého prvního vlogu. Dneska chci probírat hejtry. Jo, znáte to. Dislike, fuj, to je hnusný video. Já nevím, o co jim jde. Ježíš, když se jim to video nelíbí, tak ať se na to nekoukají. Mně se taky třeba něco nelíbí, ale hned nedávám dislike a nekomentuju to tím, že je to pičovina a tak dál. Já vážně nevím, o co jim jde. Když se mi to nelíbí, tak se na to nekoukám. A když se mi to líbí, tak to schlídnu. Po případě dám like nebo odběr. Ježíši, jsou to vážně takový paka? Já myslím, že jo. Takže nemá cenu si z hejtu vůbec nic dělat. A když máte, já nevím, hodně odběratelů a nemáte tolik lajků, tak máte odběratele těm, co si to schlídnou, ale třeba nedají like, třeba na to zapomenou, nebo prostě nechtějí, prostě se jim to líbilo, ale třeba nemají ani účet. No, to je blbost. Chledlo si to třeba hodně lidí, ale třeba hodně nemá účet. Takže z hejtrů si nic nedělejte.